farníci, bratři a sestry. Dovolte, abychom vás srdečně přivítali opět po několika letech zde tomto krásném karlickém kostelem na koncertě našeho souboru Muzika da Chiesa. Hrajeme letos už jubilejní 15. ročník. A připravili jsme pro ten dnešní koncert takovou syntézu toho nejlepšího, co se nám nejvíce líbí z těch našich repertoárů za těch posledních 15 let. Takže uslyšíte skladby historické a historické hudební nástroje a do toho také vložené nástroje irské a hudbu irskou, kterou také posledních pár let hrajeme a ve které nalézáme zalíbení pro její dynamičnost, svižnost a vlastně i také kulturní návaznost na svatého Patrika. Jsme rádi, že můžeme se scházet konečně po té pandemii covidu, možná před další vlnou, i když si to nikdo z nás nepřejeme. A chceme také i zazpomínat na ty, kteří z našeho středu odešli právě kvůli covidu. A tak dovolte, abychom vzpomněli pana profesora Jaroslava Šarouna, který zde v tomto kostele odehrál desítky koncertů a který se velice zasloužil právě o kulturní dění zde v Karlíku a tomto regionu. Přednesli jsme vám strašně starou skladbu Jesus Dulcis Mater Bona a u Panny Marie ještě zůstaneme. Je to stařičká skladba Stella Splendens, zářivá hvězdo z knih Montserratských. Thank you.
Kasijská ryba je starodávná, středověký nápěv. Já jsem ji sice objevil, jak ji zpívají ve Švédsku, ale švédsky jsem se rozhodl, že nebudeme zpívat, tak jsem udělal český text. Thank you.
zpěv Andělský málem, protože to je vyprávění o setkání Panny a anděla. A ten anděl se někdy právě zobrazil s květinou, bílou, nevinnou, anebo už sloutnou, která má trošku příško.
ne hebrejsky, ale aspoň hebrejsky zpívat z paměti. A líp se člověk učí, když si to zpívá, než když se to jenom memoruje. Thank you.
sedí na tom, na kopečku, na tým zeleným králičku, na tým zeleným králičku. Přišel k němu milý pán, přišel k němu milý pán, co Adame, co tu děláš, co Adame, co tu děláš. Viděl, že kdo z Bohu je ho, viděl, že kdo z Bohu je ho, učinil mu ženu z něho, učinil mu ženu z něho. Žena tvoja, to Adame, žena tvoja, opatruju a tě ona, opatruju a tě ona. Ze všech stromů požívejte, ze všech stromů požívejte, jednoho jen vynechejte, jednoho jen vynechejte. Učinil se ďábel hádem, svedl Evu i s Adamem, svedl Evu i s Adamem. Jes Adámku, jes to jabko, jes Adámku, jes to jabko, po němž bývá v srdci sladko, po němž bývá v srdci sladko. Jak to jabko okusili, jak to jabko okusili, tak se oba provinili, oba zdáje pryč musili, oba zdáje pryč musili.
se dostáváme k tomu slibovanému bloku irské hudby. Křesťanství a vůbec kulturu do Irska přinesl svatý Patrik. Samozřejmě ta hudba tenkrát vypadala úplně jinak, ale ta hudba, která se hraje do dneška, z toho vychází. Slyšíme radost, určitou i virtuozitu na ty typické irské píšťaly, zvané whistle. Uslyšíte jich několik, máme v různých velikostech. No a někdy ty skladby mají takové programní, i když trochu zvláštní. Zdrosy Maggie. Co to znamená? Uspala. Uspala. A představte si, jak by asi ta skladba vypadala, kdyby Maggie byla čerstvě odpočatá. When islands met with margin light,
Jiroslava Hunda, nebo možná se to dá už vidět, kromě, proč se to tak jmenuje. Thank you.
sobě tak, jako se muzikantům podařilo z Řecka do irské hudby propašovat huzuky, tak my chceme teďka do irské hudby propašovat moravskou dvojitou flétnu dvojačku. Jedinou ani osminovou pauzu. Zkrátka je to napsané velice brutálně, ať si flétnista dýchá, kde chce. Takže musí tu a tam něco zkrátit, lapnout spodenku, zkrátka si pomoci, jak chce. No a stejně je tomu v té další skladbě, která se jmenuje Toss the Feathers, házení peří, zase takový zvláštní název. Tomáš, to víte? Já už jsem to zapomněl, ale asi to je, když se někdo hodně natřásá, myslíš si, že nikdo si měl nadechnout nebo takovýho, jako kohoutí, jak natřásají to péře, tak to asi bude ono. Házení peří. Thank you.
Spi. Spinky a neplač, synáčku má lásky. V tvém pláči je touha, ale ty toužíš po kříži. Spi, dítě, a neplač, teď je čas k spánku, čas bolesti ještě přijde. Děti touží po mléce a sladkém menu, ty však po octu a žlučku. Lidé hřeší a ty pro ně pláčeš, zemřeš, aby oni měli život. Spi, synáčku má lásku, spi, synu muži.
Nicky, který žil v letech 1594 a 1641 a byl to virtuos na harfu, proto se mu také říkalo Horacio Nicky della Arpa. No a jeho slavná úkolébavka, kterou zpívá Panna Maria Ježíškovi. Tu další skladbu napsal také Horacio, ale Vecchi, trošku jiný, ale podobný, autor žijící ve stejné době, son velmi cabon tempo a je úplně z jiného soudku, protože to je takový žalospěv hříšníka, který ví, že žil hříšně a ničemně a obává se věčnosti, která ho už brzy čeká. Tom nástroji popsali fixem, takže nemůžete udělat chybu, každý to je tam napsaný, jak se jmenuje. Skladba opět jmenovaná Matce Boží.
solicitoru. Zase je to jenom pár taktů, takhle k tomu dvě, tři zlobky a dělej si hudebníku, co umíš. Takže jsme vybrali zase hrač a nástroj portativ, který nám zastupuje takovou tu boží velebnost v takovém tom svém varhaním základu, no a tu rytmičnost nám tam dává právě ten hrač. Je to skladba o tom, že člověk strašně rád věci odkládá. Říká se, co můžu jaksi odložit, tak to teďka dělat nebudu. Udělám to zítra. Krás. Z toho je prokrastinace. Slovo, které dnes často používáme a naši předkové už se tím zabývali někdy kolem roku 1400. A tak jsme se s vámi chtěli podělit o tu radost, kterou máme z duchovní hudby, která nás provází v tom našem životě i v tom našem duchovním životě, abychom ty důležité věci neodkládali, ale abychom skutečně každý z nás splnili to, k čemu jsme byli posláni na tento svět. Máme každý co nejlépe poznat tvůrce svého bytí, Boha, s tímto Bohem se smířit a k tomuto Bohu také doputovat. Kéž nás tato krásná hudba, odkaz našich předků, to nejlepší, co nám to dnes bylo, provází v tomto našem vznešeném lidském úkolu.
Děkujeme za příjemné přijetí.